se nám představ. Máme něco na Zuzanku? Zuzanka je hodná. Jo, tak to je úplně. Určitě. Čupni si, čerte. Je hodná, je. Tak Zuzanka dostane dáreček. Tak, a tady vidím rošťáka. Pojď sem, pojď sem. Robí. A co Robík zlobí? A Robík zlobí, čerte. Asi čoku to dal. Ke mně víc. Robík má ruce v kapse, si jistý. Malinko, hlavně se ještě na Robíčka, jo. Robíku, zlobíš nebo ne? Pojď sem. Budeš muset říct básničku. Tak, Robíku, chceš balíček? Tak nám řekneš pak s holkama básničku, jo? Umíte nějakou? Tak se domluvte. Zatím balíček je u nás. Tak. Pojďte všichni, pojďte. Pojďte, kolektivní básnička nebo písnička. Já jdu z druhého. Tak to bylo hezký, zatleskáme. Tak. Jdi si dát slib. Tak pojďte, ještě počkáme na Káju, jo? Pojď sem, Robíku. Ještě se podíváme.